Co to máš, Davidku? Tady je cesta. Cesta. To bylo auto. A kdo to? Autička. Autička. A tady zimky se kučaly. Šink. A už se objevili tady druhý let. A dělali Objevil je druhý vlk. Utíkali. Pomoc! Vlk! Můžeme se skovat. Pomoc! Vlk! To bude. A to bude to je. Aha! Vlk! Vlk! To je smůla. Jaká smůla? To je smůla. Je vlk! To je smůla. A utíkali pryč. A potom skoupali. A museli utíkat. Už vlky slyšeli. A kde zůstal ten vlk? V domě. V domě? A co tam dělá? On maloval. Maloval? Moc. Moc? A co pěkného namaloval ten vlk? Ukážeš mi, co ten vlk namaloval? Musel utíkat, až světličky utíkali ven. Kdyby z toho, tak už viděli malinké vlku. Ty už od nás do malinkou vlku. Malinké vlky, ne malinké vlku. Počkej, malinké vlku, tu máš balón. Nemáš balón. Jaký balón? Nemáš balón. Nemáš balón. Kde ho máš? Tady už jsem ho džungli. Vážně? Ahoj, to jsi ti ten balón ztratil? To není pravda. Co to je, mami? To si mi nezdá, ty malinké chybičku. To si nezdáme, ty malinké pečku. Ty si Ty oskivý veku. Ty si dal malinkému veku balón. Nebo ne. Tak pojď za mnou, protože dal ten balón dolů.